Digitalizace naší společnosti pro mě znamená 3 klíčové věci, 3 klíčové slova. Je to nějaký milník, je to nějaká hrdost a je to nějaký přelomový okamžik v historii naší společnosti. Digitální akademie zahrnuje různé formáty vzdělávání, jako jsou krátká naučná videa, webináře či interaktivní workshopy. Zaměříme se zejména na aplikace Microsoft 365 a další klíčové technologie, které jsou důležitou součástí našeho pracovního prostředí. Digitální akademii jsem se rozhodl podpořit jako ambasádor, protože denně vidím, jak rychle se technologie mění a jaký náskok dokážou digitální dovednosti přinést. Naši zákazníci očekávají vyšší kvalitu, kratší dodací termíny a větší flexibilitu. A proto musíme pracovat chytřeji. Objemy i komplexita výroby rok od roku rostou a s nimi i množství dat, se kterými musíme pracovat. Efektivita je přitom klíčem k úspěchu. A právě proto vidím v digitální akademii smysl.